Vítám vás u prvního videa z Minecraftu. Vlastně je to moje první video vůbec na tomhle kanále, takže doufám, že tahle série bude úspěšná, bude se vám bavit a bude se vám líbit. Každopádně, vy si teďka určitě říkáte první video, tak proč mám full dia a dům? Řeknu vám to takhle. Rozhodl jsem se, že svůj ultra hardcore budu natáčet až teďka a proto už jsem ho nějak tak rozjel. Každopádně nebojte se, na tomhle světě mám nahraných třeba 3/4 hodiny jenom, jo. Není to nic extra, nikde jsem nebyl, v žádném nedru. Jediný co, po spavnu jsem šel hned těžit, takže jsem natěžil nějaký irony a dia, udělal jsem si dia věci. To je všechno, co jsem udělal. Plus jsem jenom našel místo, kde si postavím barák, který už tady mám, ale není ani ještě postavený. Dělám ho vlastně z mojí vlastní hlavy, takže bude vypadat možná trošku divně, protože nejsem moc dobrý builder, ale takhle zatím nějak vypadá. Tady jsem udělal takovýhle schody, který pak vedou do druhého patra. Každopádně tohle je můj svět, tohle je místo, kde budu bydlet. V budoucnu bych určitě chtěl tady kolem prostě něco postavit. Tady se mi to líbilo, protože tady máme tyhle krásný sakura stromy. Takovouhle horu. A je to tady, vidíte, tady máme takhle vodu, takže je to tady hezký, jo. Že hodně prostoru hezkýho na to něco postavit. Takže určitě prostě tady budeme mít něco, tady budeme mít něco postavený, jo. Prostě různý takhle věci, ale to až v budoucnu. Protože zatím jsme nebyli ani v nedru, nemáme zabitýho draka, nic takového. Takže až v budoucnu budeme něco z takového stavět. Takže jak jsem říkal, tohle je první díl Ultra Hardcoreu. Takže byl bych rád, kdybyste tu zanechali like, odběr na tomhle kanále, ať se podaří a ať máme víc lidí v téhle komunitě. Sdílejte to svým kamarádům, protože pokud se vám tahle série bude líbit, tak určitě budou další díly a určitě to bude velký. Tak jo, v dnešním díle bych se chtěl podívat do nedru. Asi jo, začneme nedrem s tím, že bych možná i dostavil tenhle barák. Takže v tomhle dílu půjdeme do nedru. Chtěl bych třeba blaze rody najít a tak dále a tak dále. Bastion a tak dále. Každopádně a dostavil bych tenhle barák. Jelikož tam mám portál zničený, tak do nedru nebude těžký se dostat. Tím pádem já jdu natěžit nějaký obsidian a jdu dostavit tam ten portál a můžeme jít do nedru. Takže lidi, začalo nám pršet. Každopádně byl jsem u toho portálu a chybí nám jeden obsidian. Což je docela štve, protože když by tam byly všechny, nemusím chodit do jeskyně, hledat lávu a nacházet obsidian. Každopádně nedá se nic dělat a musíme nějak ten obsidian sehnat. Jak můžete vidět, mám plný inventář, to znamená, že určitě musím udělat nějaký jako čestky, kam si budu odkládat. Kam si budu odkládat své všechny věci, abych tady neměl plný inventář. Takže já asi všechno zatím naházím do jedné velké čestky. A časem to rozstřídím pak. Vezmu si určitě nějakou hlínu jako bloky. S tím, že si vezmu i určitě nějaké dřevo pro jistotu. Mám málo normálního dřeva, vezmu tohleto cherry dřevo. A jak vezmu hlínu. Takhle se to sem dám. Flint and steel, to bude potřeba na portál. Každopádně to je všechno. Tady mám ještě nějakou čestku. V ní jsou zbytečnosti, prostě jen diamanty a tak dále. To tady zatím nechám, to je jedno. Já se jdu vydat a najít nějaký ten obsidian. Takže lidi, po dlouhém hledání jsem našel lávu. Každopádně nejsem až tak zkušený v Minecraftu. Pozor, creeper, tyjo.
Nejsem zas tak zkušený v Minecraftu, to znamená, že nevím, jak ten obsidian přesně udělat, aby nevzniknul cobblestone. Ale myslím, že jelikož potřebujeme jenom jeden, tak mně stačí položit vodu přímo do tohohle bloku lávy, kde to začíná. Lidi. Já to posral. No. Nevím, kde se stala chyba. Ale jsem debil, takže musíme zkrátka hledat dál. Lidi, nastal strašný debilní problém s tím, že já jsem vypnul nahrávání. Yeah. Nigga. I'm 100% nigga. A já jsem ho zapomněl zapnout zase. To znamená, že tady nemám nahraný to, jak jsem získal ten obsidian a takhle. Každopádně to je jedno. Obsidian jsem získal. Vrátil jsem se domů tady k portálu, postavil jsem ho a teď ho jdu zapálit. Takže zapálíme portál a můžeme jít do nedru. Doufám, že budeme mít jako dobrý spawn. Bro, kde to jsem? Takže, lidi, jsme tady v nedru. Máme fakt debilní nether spawn, musím říct. Protože koukejte, kde jsem. Já jsem prostě na nějaký hoře, nebo prostě víte, jak to myslím. Dolů se můžu dostat jedině, nevím, no, nic. Ale asi dolů nepůjdu. Nesmím ztratit portál hlavně, to bych pak ztratil i dům, jo. Takže já půjdu od portálu. Počkejte, já si udělám screenshot souřadnicí portálu. Jo. Omylem jsem udělal 2, takže nevadí. A vydám se od portálu asi rovně, se budu kopat, dokud něco nenajdu. Lidi, neuvěříte, co se stalo. Nevím, ale já mám takový štěstí. Já vám něco ukážu. Tady je fortreska. A koukejte, kde je portál. A tady je portál. Takže já jsem se spavnul přímo u fortresky. Nice. Tady jsem se prokopal tunel, rovně. A jsem u fortresky. Tak to je dream spawn, vám říkám. To je dream spawn. Měním názor, kámo. To je skvělý spawn. No nic, každopádně já teda půjdu prohledat tuhle fortresku. A ty vole, už po mě jdou blazové, ty vole. Já jsem si uložil štít. Proč jsem si dal štít do čestky? Lidi, já se omlouvám. Ale asi se ještě stavím doma. Takže lidi, jsem zpátky, mám už štít na ty blaze. Kdybyste se ptali, kde jsem vzal zlatý mrkve, tak mi docházelo jídlo, tak jsem si doma vzal zlatý mrkve. Ty zlatý mrkve jsem sehnal vlastně u toho zničeného portálu v Česce. Takže jako dobrý. Aspoň mám nějaký jídlo a teďka můžu jít do té fortresky s tím, že už po mně střílí ten magor. Tak doufám, že mě nějak nesestřelí. Trošku se ho bojím. Jump. Jo. Jak Dream prostě. Bye Dream. Pojď. Yep. Ono to spadne do vojdu, kámo. Kde je? Tady seš. Já bych ho nějak potřeboval jako... Ty jsou
Wither Skeleton, to taky není nic příjemného, kámo, ještě když hraju ultra hardcore. Já bych potřeboval, aby letělo jakoby ke mně. A byl jakoby... Ty vole. Bro, lidi, viděli jste to? Úplně, že safe. Kámo, OK. On mě schodil ten Blaze. A málem mě zabil ten Wither Skeleton. Ale dobrý. Naštěstí pohoda. Dobrý, já to asi jebu, ale prostě. Dobrý, chytil jsem ten Blaze Rod. Teď jdem do hlubin Fortressu, už tady nebudu ztrácet čas tím. Lidi, viděli jste to? Co se teďka stalo? Tak teď mě vám schodil do té lávy, kámo. Oh shit. Here we go again. Lidi! Tak teď jsem nemluvil. Teď jsem se soustředil jak nikdy předtím. Sami jste to mohli vidět. Protože to, co se teď stalo, tak to bylo brutální. Takže lidi, zabil jsem tady Blaze a mám 9 Blaze rodů. Takže myslím, že se můžem vrátit domů. Já se vracím domů, už jsem u portálu. A dnešní jako výprava a takovej menší úvodní díl do téhle série si myslím, že bylo dobré. Říkal jsem, že postavím i ten barák, ale myslím, že bychom to mohli nechat na další díl. V dalším díle bychom dostavili barák a myslím, že bychom mohli jít huntit enderperly. Takže tak, uložím tady své všechny věci. Ještě to nebudu třídit, to až budu mít postavený barák a tak dále. Všechny své věci teda uložím semka. S tím si vezmu teda tady nějaký bloky. Nějaký to dřevo. Chtěl by to ještě jídlo, ale to asi nemám, co? No, můžu dát vypíkat, ale... A to už nebudu čekat, než to vypeču. No. Takže lidi. Pro dnešní díl si myslím, že by to stačilo. Nice. Pokud se vám začátek téhle série líbilo se vám tohle video, klikněte na tlačítko lajku, dejte mi odběr a očekávejte druhý díl. Tak zatím čus.